jestli budou vůbec. A oni budou, ale jestli vám to přijde. Zatím jenom rohlíky jíme, jo? Zatím... Začínáme kapry. Aha. Jej. Video, musí být. Pak na YouTube to, za úspěšnost. Ruská práce, rybaříci u modré zátoky. Chutnalo, jo? To ne, paparazzi? Možná, jo? Jo. To je krásné. Vole, to je chovar. Nedrží ryba, vole. Já ji neudržím, ty vole. Pořádně takhle musíte spora, ze spora ji chyť. To je ryba, oni dusí, vole. A chytí takhle, když si rovnáš, když koupme, ona se nebude jebat. Ona se ti povedla, hele. Pustíme jiné, pustíme jiné. Ale, já tady si jinak budu mít prozetě ještě, já jsem ještě budu dávat kapry. To budem dávat, ale. Nedělej mě v tom mrdní. Ne, ale já jsem dostal funkci včera. Tohle je šedivý. To je tvoje káť. To je moje káť. A vím. Jak mi z toho vezme šupinu někdo, tak si píš, ty vole, že tě tady ty vole normálně. Ne, já mám funkci, vole, rozumíš tomu. Já je si to budu držet, vole. Už ti kudem prolou všechno. Už to bublo. No a kamera v píči, hele, zaplatená jak jedna. Máš kapia? Tak ho, výborně, tak kapia vylo. Ty vole. My už máme. Dobrý. Tak kam ho máme dát?
Tak rybaříci, ještě můžete. Světla už nehoří, bílá paní šlořá rozpá. A tak tak krtá děla ve svinku, podle svého budíku, o půlnoci chodí strašíla. To zrádný Belčo, a ve své krutá má. A zas to zrádný každý rok ty vole dorostou. Hele, každý rok. Já ho nevím, že to točí. Každý rok dorostou je skvůl. Ne, ne, každý politici ty vole. No, já si ty vole dřenku kradnu ty vole. Pak to, vyrostou takovýhle hovada. Ty hovada vole, to mají pomrýlek a já. Tak se nezdu, že jsem tak uvývů a nevím, že jsem to nebo a zapadu. Jsi krásnej pejsek. Já pak ti říkaj. Tak já myslím, že máte rybu. Ale vy máte sušenky. Něco se žirem. Přesně jako na tu kofolu. Ale tak to by to dali teďka šéfovat tady, jo? Ty máte krásný šupinky, jo? Já vůbec nejde.
A vy jste která? Jste od něj? Věn? Tak děčata, tak do fronty tady, jo, dát si panáčka, jo? Bylo. Byli? Dali jste si panáčka? To je dobrý. Bude dobré. Jsi docela mokrá, nebo nestudí tě to? Ne. Tak to nastartujeme, jdeme, ne? Je krásně. Jo. Máme zelenou. Máte zelenou, jo? My nemáme video. Tady není fronta, vy? No, to je super. Máme, my jsme to zvládali parádně. No dobře, jste to zvládli, to je jasný. Čekej, nepřijde životní slunovrat.